Rýže, kterou kupujete v supermarketu, by mohla skrývat těžké kovy nad zákonnými limity. V roce 2024 nahlásil The Test státní zemědělské a potravinářské inspekci 3 značky rýže Carnaroli. Kvůli nadbytku kadmia 3 šarže byly staženy z trhu. V první polovině roku 2025 zaznamenal evropský systém rychlého varování 66 hlášení kontaminované rýže, jedno každé 3 dny. Dnes objevíte 10 značek rýže, kterým byste se měli vyhnout v českých supermarketech a 2, kterým můžete skutečně důvěřovat. Na konci vám řeknu, jak rozpoznat bezpečnou rýži. První. Albert rýže Carnaroli, česká obchodní značka. Miliony rodin ji volí pro svá nedělní risota. Balení je jednoduché, cena lákavá, ale otočte balíček a přečtěte si etiketu. V roce 2024 testoval D-test šarži L 129D. Hladiny kadmia nad bezpečnostním limitem. Hodnocení nedostatečné. Kadmium je těžký kov, který je prokázaný karcinogen, klasifikovaný ve skupině 1 Mezinárodní agenturou pro výzkum rakoviny. Hromadí se v ledvinách, není snadno vylučováno. Dlouhodobě způsobuje nádory, selhání ledvin, poškození kostí. Chronická expozice poškozuje organismus tichým způsobem. The Test to nahlásil státní zemědělské a potravinářské inspekci a žádal okamžité stažení z trhu. Albert prodává tuto rýži za přibližně 50 korun za kilogram. Konkurenceschopná cena, nebezpečná kvalita. Když uvidíte Albert Carnaroli na regálu, vzpomeňte si na šarži L129D, která neprošla. A pokud nemůžete zkontrolovat šarži na balení, raději se jí úplně vyhněte. Druhý. Kaufland rýže Carnaroli. Úplně stejný příběh. Řetězec přítomný po celé České republice. Jejich rýže Carnaroli by měla být zárukou kvality, ale skrývá stejné problémy jako levné dovozy. Šarže L157D, testovaná D-testem v roce 2024, překročila bezpečnostní limit kadmia. Nahlášeno SZPI, hodnocení nedostatečné. Kadmium v rýži je absorbováno rostlinou přes kontaminovanou půdu a zavlažovací vodu. Rýžová pole pěstovaná v oblastech se znečištěnou půdou hromadí těžké kovy v zrnech. Když jíte rýži s přebytkem kadmia, vaše tělo ji pomalu absorbuje. Nezemřete okamžitě. Poškození je postupné, tiché. Kadmium prochází placentární bariérou. Může poškodit vyvíjející se mozek nenarozených dětí. Pro těhotné ženy se počítá každý mikrogram. Kaufland stojí přibližně 50 korun za kilogram. Stejná cena jako Albert, stejná kontaminace. Pro ty, kteří kupují Kaufland a myslí si, že je to dobrý kompromis mezi cenou a kvalitou, mýlíte se na obou stranách. Třetí. Penny Market rýže Carnaroli, Discount Penny, je oblíbený, protože je levný. Jejich rýže Carnaroli získala dobré skóre v některých předchozích testech pro kvalitu a poměr cena-kvalita. Ale je tu vážný problém, který mění vše. Šarže L171D, testovaná D-testem, překročila bezpečnostní limit kadmia. Nahlášeno SZPI, hodnocení nedostatečné, požadováno stažení. 3 značky z 20 testovaných, všechny 3 evropské, všechny 3 mimo normu kvůli stejnému přesnému problému. To dokazuje nepříjemnou pravdu. Problém není jen v asijských levných dovozech. Dokonce i rýže pěstovaná v Evropě s evropskými značkami může být kontaminována těžkými kovy. Rozdíl je v tom, že v České republice kontroly stále existují. The Test testuje, hlásí, žádá stažení. Ale kolik šarží unikne kontrolám, než skončí v domácnostech? Penny prodává tuto rýži za 42 korun za kilogram, nejnižší cena ze 3 kontaminovaných. Když je cena příliš nízká, vždy existuje skrytý důvod. V tomto konkrétním případě je důvodem kadmium nad bezpečnostními limity. Čtvrtý. Byla rýže Carnaroli, historická značka přítomná od 50. let 20. století. Více než 70 let zkušeností se zpracováním rýže, moderní vakuové, balení, pečlivé zpracování, sliby kvality vytištěné na krabici. Byla je všude. Supermarkety, diskonty, specializované obchody, velmi rozpoznatelná značka. V testech D-testu získala byla Carnaroli 68 ze 100 bodů, průměrná kvalita. Nebyla zamítnuta kvůli kadmiu jako první 3, ale byla penalizována za jiné hodnotící parametry. Cena 91 korun za kilogram, téměř dvojnásobek oproti Albertu či sotva dostačující kvalitou. Byla utrácí obrovské částky za marketing.
Značka je rozpoznatelná, přítomnost v supermarketech je rozsáhlá, reklamy vytvářejí důvěru, ale když platíte 91 korun za kilogram, abyste získali 68 kvalitativních bodů ze 100, platíte hlavně za logo a reklamu, ne za skutečný produkt. Billa také vyrábí parboiled rýži s historickým sloganem Nepřevaří se. Parboiled prochází hydrotermickou úpravou, která činí zrna odolnějšími vůči prodlouženému vaření. Ale několik spotřebitelů na heureka.cz si stěžuje, že doba vaření uvedená na balení není přesná. Rýže má tendenci se stejně převařit, pokud nedáváte neustále pozor. Pro produkt, který slibuje odolnost vůči vaření jako hlavní výhodu, je to naprostý nesmysl. Za 91 korun za kilogram existují výrazně lepší alternativy na trhu. 5. Tesco rýže Carnaroli, další známá značka s dlouhou tradicí. V 70. letech společnost vlastnila významný podíl na trhu. Dnes je Tesco stále přítomno v supermarketech. Prodává se jako produkt tradice a kvality. Ale skutečná kvalita již není ta ze slavné minulosti. V testech D-testu získala Tesco Carnaroli mezi 64 a 66 body ze 100. Kvalita pod průměrem. Cena se pohybuje mezi 75 a 100 korunami za kilogram. Existuje zajímavý detail, který málo spotřebitelů zná. Tesco a Albert často prodávají rýži, která pochází od přesně stejného výrobce. Tesco stojí více, protože nese rozpoznatelnou historickou značku. Albert stojí méně, protože je to soukromá značka bez historie k prodeji, ale rýže obsažená v baleních je identická. Pokud musíte vybírat mezi dvěma identickými produkty a jeden stojí více jen kvůli jménu vytištěnému na krabici, doslova platíte za vzduch. 6. Billa Premium Carnaroli, řetězec s pověstí vysoké kvality, ale Carnaroli Billa zklamal. V testech získal 64 bodů ze 100. 8. místo v žebříčku. Pro supermarket, který prodává excelenci, je to nepřijatelné. Billa také stáhla šarže rýže začátkem roku 2023 kvůli přebytku kadmia. Cena je přibližně 63 korun za kilogram. Není ekonomická, není kvalitní. Ta cenová kategorie, kde nešetříte, ale ani nezískáváte excelenci. 7. Benz Original Premium rýže. Usměvavé logo. Symbol rýže již téměř století, přítomné v 80 zemích. Premium linie by měla představovat to nejlepší. V testech 66 bodů ze 100. Průměrná kvalita. Pro značku, která se definuje jako excelence, je to zklamání. Cena je 118 korun za kilogram. Jedna z nejvyšších mezi testovanými produkty. Platíte za značku, platíte za historii, neplatíte za vynikající kvalitu. 8. Basmati rýže dovezená z Pákistánu a Indie bez kontrol. V první polovině roku 2025 66 hlášení kontaminované rýže, 82% z Pákistánu a Indie. Nalezené látky. Tricyklazol, carbendazim, acetamiprid, thiametoxam, všechny pesticidy zakázané v Evropě již roky. Tricyklazol je fungicid zakázaný v roce 2016, protože neprošel hodnocením EFSA. V Pákistánu a Indii ho stále volně používají. V červenci 2025 ZP jí stáhla Basmati Parboiled Royal Golden kvůli 2 pesticidům nad limity. Švýcarský test z roku 2024 analyzoval 12 balení basmati, ve všech stopy pesticidů. V jednom balení 13 různých látek. Česká republika dováží 4 000 tun basmati z Pákistánu ročně. Vyhněte se každé basmati, která nespecifikuje evropské kontroly na etiketě. 9. rychlová rýže. Různých značek. Problém není v bezpečnosti, ale rychlová rýže je průmyslově ošetřená rýže. Hydrotermický proces, horká voda, pára, vakuum a sušení. Činí zrna tvrdšími, ale ničí část živin. Parboiled ztrácí chuť. Textura se liší od přírodní rýže. Rychlová rýže stojí přibližně 63 korun za kilogram. Pro průmyslový produkt, který obětuje chuť a živiny, můžete udělat lépe. 10. Generická arborio rýže za nízkou cenu. Arborio je nejpoužívanější odrůda pro risotto, ale ne všechny arborio jsou stejné. Americký test z roku 2025 analyzoval těžké kovy. Italské arborio ukázalo 142 dílů na miliardu celkových kovů, z toho 101 anorganického arzenu. Blízko limitu FDA pro obiloviny určené pro děti. Kromě arzenu vysoké koncentrace kadmia mezi nejkontaminovanějšími odrůdami. Když kupujete arborio za 38 nebo 50 korun za kilogram, nevíte, z jaké oblasti pochází,
Nevíte, zda byla testována. Kvalitní Arborio existuje, ale generické za nízkou cenu je loterie. 2 bezpečné volby, bezpečná volba 1. Country Life, biocarnaroli rýže. V testech D-testu 2024 80 bodů ze 100, nejvyšší skóre, vítěz testu a nejlepší nákup. Vynikající kvalita. Country Life je dostupná v bioobchodech a vybraných supermarketech. Mnoho lidí si myslí, že bio znamená pouze drahé. Tato rýže dokazuje opak. Těžké kovy daleko pod limity. Velmi nízká přítomnost kadmia a arsenu. Žádné znepokojující zbytky pesticidů. Varný test se 2 kuchaři. Vynikající výsledky. Zrna si udržují konzistenci, nerozpadají se. Dokonalá krémovitost. Čistá chuť, bez přichuti. Úplná sledovatelnost. Specifikovaný italský původ. Náklady. 104 koruny za kilogram. Méně než Benz Original se 66 body, méně než Billa s 68 body. Kvalita nezávisí na vysoké ceně nebo historické značce. Závisí na výběru surovin a kontrole dodavatelského řetězce. Když kupujete Country Life, kupujete nejlépe testovanou rýži v České republice za spravedlivou cenu. Bezpečná volba 2. Bionebio Carnaroli risotto rýže. 2. místo absolutně. 78 bodů ze 100. Vynikající kvalita. Nejlepší nákup? Vyrobeno v deltě řeky Pad mezi Venetem a Emilií Romagnou. Oblast věnovaná pěstování rýže již po staletí. Bionebio kontroluje celý řetězec. Od setí po balení. Úplná sledovatelnost. Testy potvrdily velmi nízké hladiny těžkých kovů. Kadmium a arsen daleko pod limity. Žádné stopy problematických pesticidů. Ochutnávkový test. Vynikající výsledky. Dokonalá konzistence. Zrna, která vydrží vaření. Přírodní krémovitost. Chuť je to, co by carnaroli mělo být. Jemné, lehce ořechové, čisté. Náklady 112 korun za kilogram. Pro 78 kvalitativních bodů je to čestná cena. Bionebio dokazuje, že malé územní společnosti mohou porazit průmyslové giganty. Rozdíl dělá péče o produkt. Jak se chránit? Pravidlo 1. Vždy čtěte původ. Pokud říká Borbožící baleno v České republice bez specifikace, kde bylo pěstováno, nechte to být. Hledejte pěstováno v Itálii s regionem Piemont, Lombardie, Veneto, Emilie Romagna. Čím podrobnější původ, tím lépe. Pokud skrývají původ, skrývají něco. Pravidlo 2. Vyhněte se příliš nízkým cenám. Kvalitní rýže stojí minimálně 88 korun za kilogram. Méně než to je zřídka vynikající. Pravidlo 3. Nedůvěřujte levné basmati. Pokud stojí méně než 100 korun za kilogram, pochází téměř jistě z Pákistánu nebo Indie se slabými kontrolami. Kontrolovaná kvalitní basmati existuje, ale stojí více. Pravidlo 4. Zkontrolujte stažené šarže. SZP i zveřejňuje stažení na svých webových stránkách. Před nákupem hledejte, zda byly nedávné problémy. 5 minut výzkumu vám může ušetřit měsíce hromadění toxických látek. Pravidlo 5. Měňte zdroje. Nekupujte vždycky stejnou rýži. Střídejte výrobce a odrůdy. To snižuje vystavení specifickým kontaminantům. Variace je ochrana. Pravidlo 6. Vždy oplachujte rýži. Dejte rýži do cedníku pod tekoucí vodu na minutu. Eliminuje povrchový škrob a stopy kontaminantů. Pak vařte v hojné vodě. Poměr 1:6. Slejte přebytečnou vodu. To snižuje arzen až o 60%. 2024 byl rekordní rok pro varování před rýží. 191 hlášení celkem. Ale řešením je vědomí. Když víte, co hledat, chráníte sebe. Čtěte etikety, kontrolujte původ, vybírejte s rozvahou. Každý nákup je hlas. Pokud spotřebitelé požadují kvalitu, poctiví výrobci přežijí. Kvalitní rýže má hodnotu. Obsahuje minerály, vitamíny, čistou energii. Která z těchto značek vás překvapila? Zkontrolovali jste svou rýži? Napište to do komentářů. Pokud chcete objevit další pravdy o produktech, které kupujete, přihlaste se k odběru kanálu. Vnášíme světlo do toho, co supermarkety raději drží skryté.